Caraca. É um vírus. Será que... Nossa, esse disco foi estranho. Vou lá ver. virar. Moçambique. Moçambique. Sem modostal. Já mám shotgunu, já tam ještě musím se shotgunu, protože budu jako strašně jinou. Tak já mám normálně nejhorší zbraně. A jdou živit drtiče. Tak mám trefit asi. To jsem si měl mířit pod něj. Hej, kde je tady ta věc na oživení? Je tam to zvon. Z neviditelní se a proběhne. No pak to bylo dlouhý, ty vole. No do piči. Ježiš, to musíš držet. Cokoliv jiného. Ne. Kurva, dělej ty bíkne. Běž. Já mám dvě shotguny. Nebo ne, nemám. A má to stejný zaměřování jako shotguny. Nemám žádnou zbraň. Jo. No tak, drtíš. Jež se to vyhazuje. Peacekeeper, optics here. Close range. Možná nějakou sprejovací metku. Píčo, mám písní drakám. No, jsem tě odropnul. Takže to tady udržím v míru. Ty krávo. A co nenajdu jako první? Nějakou pistolku zase. Na nějaký alternátor. Vrtiš, tady máš to. Ne. Tohle to označuje. Ve Fortnite se to označuje levou šipkou. Mám déjà vu nebo co? Ty vole, tady jste mrtvý. Oh, já jsem někoho noknul. Šel bych tam.
Já mu dal za 27 tun. Uvidíme, kam projezu, no. Dobrý. Tak jak se ty WTF? Tak mi to elstal mi. Ty já nemám žádný náboj. Jedna down. To bylo dobrý. Jak mě vidíte teď? Jako v vodě člověka. Já mám tutu. Beast of the Hunt. A jo, jsi nějaký na to. Ostrojde. Oh fuck. Oh shit. Ne. Jak se skrčím? Kulečkem. Jo. Měl to nějaký zelený náboje. To jsou energy ammo? Jo, už mám. Heavy rounds. Nepotřebuju. Kam se zmizeli? Dobrý, hry. Jak se dostal do baťohu? Options. Hej, proč to moje ultina trvá tak dlouho, než se načte? Ale je dobrá, to nežene. Tady padají šildy. Ze mě vole asi, nebo já nevím. Já jsem jich vyhodil třeba 9. Já jich mám full. Shield battery. Nigga. 10 lidí. 10 lidí. Takže tady mají třeba celkem high ground, co tam jsou. Hele, týpek. Jeden knock. Jo, tady. Další knock. Hezky. Jo, počkej, já se nám hodím na tu mrtku. Modrá ta. O, mrtky. Já mám nejoblíbenější zbroj. Děkuju. Jo. Kde? Ty piču mastiff. Kde máš mastiffa? Já už jsem se vzal. No. Jako triple take sniperka. To je moje.
Ale na další tým mám outinu. Já mám taky sniperku. Jakou? No koukej. Jmenuje se... Já nevím. Ne, tak je to R301, nevím, jestli je to sniperka. Já mám triple. Slyším kroky. Full auto and high accuracy. Je to stabilivé. Tyhle, co kurva. Já nemám vůbec náboje do toho. Ty elektrický. Díky. Nemáte někdo u sebe ráno? Co, ty se dropnul? Mám jich... Chci ty cipš. Nok. Dostal sodu, jak byl. Tady taky. Tam ti peklo, jak se ně. Nok. Nok. Jo. A nemáte náboje, nevím, do... Tamhle. Oranžový. Vidím ho v tom modu. Jo. Je v té trubce schovaný. Jo. Já nemám hlavně náboje asi oranžový náboje, prosím. Dropl jsem je. On už jsou v zóně. No ty. Tady si je ver z nějaký tý bedny. Tady každá bedna je málo. Tady ta ne. Tak dobrý, tak každá druhá. Jo, tady ta jo. Tamhle se plazí. No tak na plazícím. On se plazí k tomu totiž, aby ho zvednul. Já jsem zvednul, tam dodělal dva. Tady jeden plazící, druhý plazící, nebo ono dodělí ho tím. Kurva, kolik je tady těch bede. Dost co? Vodu. Tady si... Proberte si ty bedny, tady je třeba 10. Ne, už chill. Poslední squad. Pojďte spolu. Já mám když tak ultinu, že na ně můžu dropnout bomby. Čo, Maty, doplň si shieldy, Maty, doplň si shieldy. Kde je zóna? Jo. Mám shieldy. Jdem? Slyšíme. Já ne. Já tady nahoře. Kde? Je tady blízko. Jo. Nice. Já jsem ho hovoril. Jak jsme to nechtěli uspěchat, a tady to, nechtěl jsem to zakřiknout. Trofej byla získána. Já mám největší damage. Tak ty jsi dodělával ty nokia. Ale nevím, jestli to dává taky damage. No, a ještě já mám tu ultinu, jak to, schodíš ty bomby. Chcete to hodit na Icon Mastera? No. No.